Dnes se podíváme, jak sestrojit kružnici trojúhelníku vepsanou. Nejdříve se podívejme, jak sestrojíme osu úhlu. Narysujeme si úhel AVB. Sestrojíme kružnici se středem v bodě V. Kružnice protne ramena úhlu ve dvou bodech. Označme si je M a N. Body M a N budou středy kružnic. Sestrojíme kružnice se stejným poloměrem tak, aby se protnuly. Průsečíky označíme X a Y a spojíme. Dostaneme osu úhlu. Osa úhlu rozdělí úhel na dva shodné úhly. Pomocí os úhlu sestrojíme střed kružnice vepsané. Narysujme si trojúhelník ABC a sestrojíme kružnice se středy v bodě A, B a můžeme také v bodě C. Stačí nám sestrojit dvě osy, ty se protnou a průsečík bude středem kružnice vepsané. Sestrojíme osy úhlu vidíme, že se nám protly v jednom bodě, ten si označíme jako střed S kružnice vepsané.